Zdravím vás, já jsem Petr z Work Safety a dneska vám tady chci předvíst novinku. Všichni určitě znáte, nebo práci děláte, že máte vytvořit zábor, označit si pracoviště. Většina k tomu používá obyčejnou igelitovou pásku, která není úplně ideální, dlouho nevydrží, je to i neekologický, protože každou chvilku to vyhazujete a ve finále je to nákladný. Tenhle ten problém nás pálil tak dlouho, že jsme se rozhodli, že si vytvoříme vlastní systém, vlastní pásku. A je to vlastně textilní, je to vlastně pevnostní popruh, který je červeno-bílej. Je to vlastně v návinu 100 metrů na takovýhle cívce. Dál k tomu jsou skorky. V základní sestavě a potom buben, na který se to naví, je to standardní buben na hadice. Pokud někdo bude chtít ušetřit nějakou kačku, klidně si může koupit obyčejný plastový za 3-4 stovky, ale nedoporučuju. No a ve finále to vypadá takhle ta sestava. Jo? Je to vlastně sestovaný ten buben, je tam ten textilní popruh a jsou tam v základu 4 svorky. Tak a jdeme si ukázat, jak to funguje. Začnu tadyhle vytvořit zábor od tohoto stromu. Takže vidíte, že ten systém se dá krásně přenášet. Vyteční svorky si zatím hodím do kapsy. Buben si nechám tady na místě. Obhodím okolo stromu. A klidně Honzo, pojď blíž, jak ta svorka funguje. Vlastně tu svorku vezmete a vlastně takhle dáte přes oba dva ty popruhy, klidně můžete dotáhnout a máte to zajištěný. Takže tohle co samozřejmě, pokud nikdo nechce, může si pořídit čistě jenom ten popruh nebo tu textilní pásku, může si to vázat libovolně uzlem. Vymysleli jsme to takhle, je to nerezová svorka, takže jediné, co ji můžete ztratit. A vlastně jdete vytvořit zábor, kam potřebujete, takže se vám to krásně hodí. Tak, samozřejmě máte možnost číslo 1, dáte to do 1,10 m, jak říká naše nařízení vlády, omotáte okolo stromu, ale pokud nechcete motat okolo stromu z nějakého důvodu, je to velký předmět, tedy velký průměr stromu, můžete vzít zase tu svorku, jak tam jsou 4, a zase ten popruh tou svorkou spojíte. Tak. A vlastně to nemusím ani obcházet. Takhle to zase zasvorkuju. Já se to drží, utáhnu a můžu vlastně takhle vlastně vytvořit a jít zase někam dál. Takže já tady takhle na dálku uběhnu, je tam 100 metrů, takže se s tím dá opravdu vytvořit libovolný zábor. Je to tady tím pomotám standardně. A takhle pokračuju, jak potřebuju. Samozřejmě už ten uklid je jasný, pásky, že to namotám zpátky, svorky rozeberu, chytím na buben. Myslím si, že to je velice šikovná věc. Uvidíme, jak se u vás osvědčí a zase ji obchytíte. Takže to by bylo naší nový textilní výstražní pásce všecko. Díky za váš čas a doufám, že bude plnit úkol tak, jak má. Mějte se.